Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska budeme rozebírat odchod Lamparda z Chelsea, který byl vlastně vyhozený. Klasické vás zdraví úderná dvojice Čauko, Velká čauko. Práža, ahoj. No a dneska jedem teda bez nějakých hostů, což většinou jako dělat nechcem, ale kluci by to nestíhali takhle rychle časově a říkali jsme, že tohle je tak jako klíčová téma, kterou vlastně musíme probrat hnedka a nechtěli jsme čekat až do příštího týdne nebo do víkendu. Takže jdeme hned, jdeme bez hostů a Vilko, můžeš projít, jaký téma ty vlastně, nebo jaký Pozrieme téma to sa budeme vlastne na dneska řešit. Aktuálnu tabuľku Premier League, koľko je Chelsea, ako na tom sú, na ich vlastne formu z posledných mesiacov. Potom tu máme nejaké fakty, ako sa vlastne Frankovi darilo za ten rok a pol, môžeme povedať. Zhodnotíme nejakú možno prvú sezónu, čo sa tam udialo, možno trošku druhú, tie veľké nákupy. No a potom vlastne vyšli aj nejaké zákulisné správy na Athletic, čo mohlo viesť vlastne k odchodu Lamparda, aké tam boli vzťahy, vyšlo aj, že koho chcel, koho nechcel nakoniec, čiže aj o tom sa pobavíme. No a mám tu aj taký odstavec o Tuchelovi, a ktorý bude podľa mňa hodne veľmi zaujímavý, hlavne pretože o Lampardovi sa vlastne vraví, že mal zlé vzťahy práve s Marinou, no a Tuchel je tiež veľmi zaujímavá a veľmi kontroverzná postava, prakticky v každom týme, kde bol rozhádaný, čiže je to dosť zaujímavé, že ako s ním budú vychádzať, ak už nedokázali údajne vychádzať aj s Frankom Lampardom. Čiže, Luky, taká, začnem teda prvou takú jednoduchú otázkou. Úplne taký prvý pocit, keď si sa dozvedel, že Lamparda odvolajú. Rok 2004 je zpátky. Víš, jakože nulovej posun, co se týče nějaký koncepce. To je asi jako, to je asi to hlavní, co mě napadlo, že prostě je tam Abramovič a ty věci se Já prostě souhlasím, že veda fanoušikov si asi nahováralo, že Lampard dal konečně šancu mladíkom. My jsme se o tom aj bavili vlastně s chlapcami, ne? V tom podcaste u Chelsea, že oni vlastně tvrdili, že nie, yes. Že už je to vlastně iná Chelsea, že už také věci se dělat nebudou a pozrieme se na to, přišla prvá výsledková vlastně kríza. OK, herná kríza tam bola celý čas. Ale prišla taká prvá výsledková kríza. Viem, že Chelsea sa nedarilo s tými veľkými týmami, ale fakt prišla veľká kríza a zrazu je Lampard out. Dokonca už vyšli správy, že už minulého týždňa vlastne oni kontaktovali aj iných vlastne týchto manažérov a vedeli, že Lampard skončí. Ja sa pozriem aktuálne na tabuľku Premier League. Chelsea je 9. Čo samozrejme nie je uspokojivé, ale stále je vlastne iba polovica sezóny. Vieme, že tá sezóna je za mňa taká veľmi akože hektická. Pozrieme na Liverpool. Boli prví 4 zápasy, zrazu strácajú na United 6 bodov. Takisto, ak si pamätáte Tottenham okolo novembra, decembra, tiež boli prví, potom zrazu 4 zápasy prehrali, padli, ale teraz sú späť a opäť sú proste 5. a opäť sú, dá sa povedať, že v boji možno o titul, respektíve o Ligu majstrov. Pozrieme na Arsenal, boli 15. 16. Vyhrali 3 zápasy a sú 11. a sú reálne 2 body od Chelsea. Čiže táto sezóna je hektická, prišla trošku herná kríza, pretože keď sa pozrieme na posledných 2, 4, 6, 8 zápasov, tak Frank vlastne prehral 5, jeden remizoval a vlastne iba 2 vyhral. Čiže to je akože, je to kríza, ale takúto krízu, možno nie až takú, má prakticky každý tým. Či už hernú, ale aj výsledkovú. Pozrieme sa na Real Madrid. Tí sú tiež úplne v prdeli. Výsledkovo išli dole a aj herne sú na tom veľmi zle. Liverpool teraz, 5 zápasov, 1 gól v lige. Taktiež katastrofa. Ale nebavíme sa o tom, že by sa mal Klopp akože byť odvolaný. Ako samozrejme Klopp má za sebou dlhšiu prácu, ale aj tak. City malo tiež takú krízu, taký menší výpadok. Proste každý jeden tým mal výpadok. Jo, City byli okolo 10. místa. Akýsi výpadok. Možno ani jeden nebol taký, ako má Chelsea, že fakt 8 zápasov a vlastne 5 prehier, ale aj tak, aby sme sa bavili vlastne v polovici sezóny o tom, že Lampard skončil v tejto hektickej sezóne plnej zranení, plnej vlastne zostupov a pádov, neviem, ja netvrdím, že 9. alebo 8. miesto, ktoré tu mám odskrínované, je akože wow, určite není wow a určite s tým nemohli byť spokojní, ale po 19 zápasoch v tejto hektickej sezóne za mňa veľmi unáhlený krok a hlavne preto, ak sa bavíme o tom, že sme to aj vlastne vraveli. Kúpiť 6 hráčov je skvelé. Kúpili 6 vynikajúcich hráčov. Všetkých hráčov potrebovali, dá sa povedať. Môže byť otázka o tom Havertzovi. Ale ak kúpiš toľko futbalistov naraz do týmu, jednak nemôžeš očakávať, že všetci títo futbalisti budú hrať okamžite tak, ako hrajú v predošlom klube. To nejde. Nikdy nekúpiš 6 hráčov a 6 ti peng hrajú vynikajúco.
A ďalšia vec, to sú 6 hráčov do základu, respektíve 5, ak nerátame Malangu Sara. Čiže 5 hráčov do základu, to si opäť musí nejako sadnúť. Nie je to len tak, čiže za mňa veľmi unáhlené, ale fakt unáhlené rozhodnutie. Keby bol marec, boli by 9. Nepoviem nič. Ale takto v januári, neviem, nehnevaj, keď sa na mňa, ja som bol, nie som fanúšik Chelsea, ale mne bolo Franka extrémne ľúto. Pretože keď už nedajú jemu priestor, tak komu dajú ten priestor? Komu dajú priestor? Keď už nedali nikomu. Jemu. Nikomu. Nikdy. Já jsem taky nesouhlasil se spoustou kroku Lamparda. Fakt jako se spoustou, ale taky na mě to bylo hrozně brzo, primárně kvůli tomu, v jaký části, nebo jaká je to vlastně sezóna, je to fakt specifický ročník, že každý měl tuhle krizi, úplně každý. To si říkal, víš, že teďka Liverpool prostě, to stejný Tottenham, ale Tottenham, když teďka vyhraje zápas, tak mají stejně, mají prostě takhle, mají víc bodů jak Liverpool, že jo? O dva, pokud vyhrajou tu dohrávku. Takže nevím, no za mě to bylo jako hrozně uspěchaný a my jsme se o tom tady bavili, kluci se nás, Chelsea se nás snažili přesvědčit, že i kdyby Lampard skončil 5., 6., takže prostě dostane tu šanci příští rok. My jsme to říkali jako jasně, pokud to bude mimo Ligu mistrů, no chance, že by zůstal v Chelsea, ale absolutně no chance. Ale tohle jsem teda upřímně jako nečekal, fakt jako, tohle jsem nečekal, jako, že to bude takhle brzo, že to vlastně nedá ani 20. kolo, tak to jsem fakt jako nečekal. Já jsem počítal s tím, že kdyby skončil 6., 7., že ho prostě vyhodí na konci sezóny. Nebo víš, 3-4 kola před koncem ligy. OK, a řekl bych si, asi to bych akceptoval, i bych to akceptoval. Kdybych tam neviděl nějaký velký výkonnostní posun, tak bych to akceptoval. Ale že takovýmhle způsobem už vlastně po půlce sezóny při první krizi, tohle vlastně byla první krize Chelsea a hned skončil. To je prostě až moc. Je to tak. A já tak doplním, že vlastně ještě v polovici decembra, do 12. decembra, to je vlastně do zápasu, myslím, s Evertonem, ak se nemýlím, alebo s Wolves, pardon, do zápasu s Evertonem byla Chelsea tretia. Ako samozřejmě, oni mali tu vlastně hernú krizu, že ten prejav nebyl dobrý, ale do polovice decembra boli vlastne tretí, to vôbec nie je zlé a vlastne prešlo 6 týždňov a oni ho vyhodili za 6 týždňov. Prišla prvá väčšia kríza, oni ho vyhodili. Nehnevajte sa na mňa. Nie, to nedá sa. Nedá sa s tým podľa mňa súhlasiť. Ja viem, že to herne nebolo dobre. Na druhú stranu, kto hrá herne túto sezónu dobre? Povedzte mi jeden klub, ktorý hrá dobre. Ešte aj City hralo zle. Liverpool hrá katastrofálne teraz. Bayern tiež nehraje teraz nejaký futbal, že z toho padneš na zadok. OK, oni sú možno prví, vyhrávajú teraz. Ale nie je to ten Bayern z minulej sezóny, kedy prišiel Flick a totálne to tam jazdili. Proste tá sezóna je špecifická, je ovplyvnená koronakrízou, veľkým počtom zranení, to bolo bez predsezónnej prípravy. Neviem. Nikto podľa mňa nehraje tak dobrý futbal, aby si proste povedal, no ale hráme tak zle. Proste všetci hrajú zle. Fakt, nikto nemá vyslovene takú sériu, že ide a nepozerá sa, čo je vlastne za ním a len proste všetkých ničí. Proste absolútne to tak nie je. Každý prehráva, každý stráca body. Čiže mám tu aj teraz pár akože faktov. Tak vlastne v tejto sezóne bol Lampard prvý v skupine v Lige majstrov. V minulej sezóne sa dostal do finále FA Cupu, tam vlastne prehral s Arsenalom. V tejto sezóne bol na tom 3. mieste, ešte v polovici vlastne decembra, teraz sú na tom 9. mieste. Celkovo 84 zápasov, 44 víťazstiev, 15 remis, 25 vlastne prehier. Celkovo vlastne aj s tými všetkými pohármi získal 1,75 bodu na zápas. To sú čísla, ktoré vlastne ho radia na tie spodné priečky manažérov Chelsea. Na druhú stranu mám tu taký akože porovnanie, respektíve ďalší fakt, že Tuchel, ktorý vlastne trénoval BVB a taktiež PSG, proste trénoval druhý najlepší tým nemeckej ligy suverejne a jednoznačne najlepší tým vo francúzskej lige, má, pozor, iba v lige teraz, priemer 1,79 bodu na zápas. Ako viem, že Lampardovo to je akože dokopy všetky zápasy, Tuchel iba v lige. Ale za mňa je tá liga dosť, ako má výpovednú hodnotu, pretože ak už s týmito
týmami máš takýto priemer, vlastne iba o 0,04 lepší, ako mal Frank dokopy, tak to je také trochu na zamyslenie. Čo sa týka inak takých ďalších faktov, tak údajne mal vlastne Lampard zmluvu iba do konca tejto sezóny a vlastne tretia sezóna mala byť iba s opciou, to sú vlastne fakty, ktoré vyšli až teraz. A ďalšia vec je, že mal plat iba nejakých 4 milióny libier ročne, čiže keď si to porovnáme s takým Conte, ktorý má 12 v Interi Miláno, tak to nie je nejaká strata a vlastne financie tam prakticky nehrali žiadnu úlohu, že teraz by musel Abramovič nejako špekulovať, že ty vole, budeme vyplácať mu veľké peniaze a tak. Vyplatili mu zbytok kontraktu, bola tam vraj opcia na jeho predĺženie, čiže tomu vyplácať nemusia, čiže Chelsea tento odchod nebude stať ani nejaké veľké, veľké peniaze. Čo môže byť taktiež zaujímavé, pretože Chelsea, áno, viem, predáva veľmi dobre, ale celkovo na tom finančnom poli nie sú až nejako úplne, že dobre. Čo sa týka prvej sezóny, tak vlastne tam vieme, nemohlo sa nakupovať, prišiel iba Kovačič, ktorého vlastne podpísali skrz tú výkup, ktorú tam mali ešte z tej predošlej sezóny. Odišiel im Hazard, suverénne najlepší hráč posledných rokov, štvrté miesto v lige. A čo je dôležité, tak Lampard vlastne dokázal do mužstva implementovať hráčov ako Mason Mount, Tammy Abraham, Tomori, Reece James. Dal vlastne teraz na konci svojho angažma takú väčšiu šancu aj tomu Hudsonovi Odojovi. Vyťahol aj Gilmoura, ktorý OK, teraz nehral až tak veľa, ale on bol aj zranený, ale vyťahol aj ako jeho do toho prvého týmu, čiže to je práca, ktorú sme chceli vidieť od každého manažéra Chelsea a vlastne nikto to nikdy nedokázal urobiť. Čiže je to tak? Ako je by to si tak? To ty vnímal? To je tu jeho prvú sezónu v Chelsea. Zhodnotili sme, že to bol proste úspech a čo vravíš na tú jeho prácu s tými mladíkmi a s tými mladšími hráčmi? Jako ta první sezona velmi dobrá, určitě velmi dobrá. My už jsme na konci sezóny hodnotili vlastně spolu, že to, že se dostal do nějaký, že byl třetí nejlepší trenér nebo něco takového. Tak to byl jako totální ústřel, jako to jako vůbec. To jako za to jsme tehdy schytali jako hroznou kritiku, že vlastně kritizujeme Lamparda. Nebo my jsme ani nekritizovali Lamparda, my jsme kritizovali to rozhodnutí, že jako skončit s Chelsea čtvrtý a být třetí, jako vyhlášený jako třetí nejlepší trenér v lize. Ty jo, jako, nevím, za mě to bylo jako přestřel prostě. A OK, ale jinak mně se ta práce jako jo, líbila. Mně se líbila jeho práce v první sezóně, jednoznačně. Tam problém prostě bylo, že ono přišlo, nebo hráči přišli za tolik peněz, že ty očekávání byly tak nesmyslný, že podle mě jako i kdyby skončil znova čtvrtej, tak by se vlastně řeklo, že minulý rok skončil čtvrtej, teďka koupili hráče za 250 milionů euro a skončil na tom úplně stejně. Takže to je jako ten hlavní problém, tam byly přehnaný očekávání, ale jakože nesmyslně přehnaný. Špatná koncepce u nákupů. Tam přišli výborní hráči a to mě mrzí jako zpětně, že jsme se na tohle nepodívali víc, nebo že jsme tohle neřešili víc, protože kromě Haverce s těma nákupama jakoby souhlasím. Což tak nějakým způsobem jsme jako v létě řekli, že Haverc byl jako navíc. Ale už jsme tam právě neřešili to, jakým způsobem bude hrát Werner sám v útoku. A další jako takovýhle věci, že tam vlastně chybí kreativita a tak dále, takže jako myslím si, že to pohřbilo, i když to teďka bude znít jako, že si budem protiřečit, nebo aspoň já z toho léta, tak ho asi pohřbili. No to je za mě jako, že jasný fakt. Proto to bylo, víš, to prostě nejde zvládnout, on podle mě, i kdyby skončil druhej, tak by tam byly takové řeči, že ty vole, jako hráči za tolik peněz. Ale ještě víš, to by se jako akceptovalo, ale prostě pohřbili ho ty nákupy a přehnané očekávání, protože za mě by mu víc pomohlo, kdyby přišel jenom Werner Ziyech a Thiago Silva. Tak Chilwell musel přijít, ale na druhou víš, stranu. Že OK, a dobře, a Chilwell. No dobře, vlastně, no vlastně všichni kromě Havertz. Ale myslím, že by to hrálo až takovou rolu, jako, že investuješ 170 alebo 250. Ako vieš, stále je to veľký peniaz na to, že máme koronasezónu a podobne. Stále je to veľa. Jo. Je to extrémne moc. Na druhou stranu, ten Havertz a Werner byli hráči, co sa řešili nejvíc. A
Jako příchod Wernera bych nikdy nekritizoval, protože pro mě to je prostě totálně rozdílový hráč, ale musíš vidět, jakým způsobem ho chceš právě využít. No. A prostě ten fakt, že nikdy nehrál sám v útoku. Jako úplně upřímně, já bych toho Wernera koupil taky být v Chelsea. Tady nebudu kritizovat něco, co já bych sám udělal. Já upřímně bych koupil Wernera do Chelsea a doufal bych, nebo samozřejmě museli by tomu předcházet nějaký analýzy dlouhodobý, scouting, datový výstupy od datových analytiků a tak dále. Ale takhle z prvního pohledu můžu říct, že Wernera bych určitě chtěl. Jako určitě. Jako kdybych měl na starosti jako přestupy v Chelsea, tak určitě bych ho chtěl. A to, že a risknul bych i to, že nikdy vlastně nehrál sám v útoku. Ale takže to jako kritizovat úplně nemůžu. No. Jediný, s čím mám problém, tak je prostě ten Havertz. A to, že tam chybí ta kreativita, no. Mimo se možná čekalo, že to právě zařídí Ziyech ze křídla, nebo že Pulisic bude kreativnější, nebo že Werner, nevím, co tam jako bude jako dávat nějak extrémně moc jako gólu z ničeho. Takže asi tak, možná jako nedomyšlená koncepce u těch přestupů, že přišli top hráči, ale prostě furt tam chybí ta kreativita. A my jsme se bavili o tom, že přišel jako Declan Rice, nebo že by měl ještě, že měl jako další přijít Declan Rice, tak to by bylo ne 250, ale 330 milionů a bylo by to naprosto stejný. Nevyřešilo by se jako vůbec nic. Souhlasím. Na druhou stranu, co se týká té kreativity, že tak ono, keby ty hráči nebyli tak často zranění. Vlastně víme, že Ziyecha trápí zranění a Pulisic tiež od zranění nehraje tak dobré. Čiže aj to malo velký vplyv. Protože možno keby fakt bol ten Pulisic, Ziyech stále ready, bol by tam ten Mount, ten Werner, tak ono možno by to fungovalo. Ale ako náhle prišli zranenia práve toho Ziyecha, čo je vlastne za mňa kľúčový hráč celej Chelsea. Pretože ako náhle bude hrať on dobre, tak budú dávať podľa mňa aj góly, respektíve budú si aspoň vytvárať šance. Čiže aj to určite stojí za tým, že vlastne Lamparda vyhodili. No a čo sa týka toho tlaku, tak to je niečo, čo som ja už rozprával. Ja som aj tak dával si raz názov videa, že či Lamparda vyhodia do Vianoc a to bolo práve to, že všetci fanúšikovia, ok, nie všetci, to tak nemôžem povedať, väčšina fanúšikov, ale aj médií už okamžite pasovala Chelsea na titul, úplne mali prehnané očakávania a to sú opäť tie body, ktoré som rozprával. Kúpiš 6 hráčov alebo 5, teraz už nepamätám si, Chilwell, Silva, 5 alebo 6, je to jedno do základu. Nikdy ti nebudú hrať všetci tak, ako hrali v minulom roku a musíš čakať, že to potrvá, dokým si všetci zvyknú, aklimatizujú. Veď Havertz, Werner. Havertz hral v menšom týme, nikdy možno nehral nejakú ani Ligu majstrov a hral v nemeckej lige. Werner hral v lepšom týme, hral aj nejakú Ligu majstrov, ale hral v nemeckej lige. Chilwell je overený Angličan, ten hraje zatiaľ veľmi dobre. Ziyech prišiel z holandskej ligy, Thiago Silva má svoj vek a Mendy bol pre asi každého veľká neznáma. Čiže proste to neprišli nejakí, akože hráči prišli overení vynikajúci, ale stále tam je nejaká tá etapa, aklimatizácia, vek, iná liga, iný systém, iný manažer. Pozrieme sa na Tottenham. Ten urobil tiež rovnaký počet nákupov, ale tam vlastne hraje v základe Højbjerg, Regi a to je všetko. Doherty hraje tiež zle, Rodon ani nehraje, kto ešte tam prišiel, Vinicius hraje iba Európsku ligu z lavičky. Oni tiež výborne nakúpili, ale nehrajú šiesti naraz v základe, že je to taký dramatický zásah do mužstva. A ďaleko tiež všetci šiesti vlastne nehrajú dobre. Proste Doherty hrá katastrofálne. Vinicius hraje v Európskej lige, pretože sa nedokáže presadiť cez Kane, čo je logické. No, hraje tam skvelé, ale nie je to taký zásah do mužstva. Prišiel Bale je tiež pohárový hráč. Vieš, že ten zásah do mužstva, ono sa zdá, že obidva týmy vlastne nakúpili vynikajúco, súhlasíme s tým, prišli hráči, ktorých potrebovali, ale Mourinho neurobil tak brutálny zásah do toho týmu. Proste neurobil a v Chelsea ten zásah prišiel. A o tom tlaku ešte to, čo vystrajali médiá, to proste Lampard si vlastne ušiel sám na seba bič, alebo celá Chelsea vlastne uplietla na Lamparda bič, lebo mať takýto tlak za sebou to pre mňa niekde zvládať a ťažko by sa s tým vysporiadaval podľa mňa hociktorý manažér na svete. Pretože dostať v tejto takejto sezóne 260 miliónov, keď ostatné týmy sú radi, že kúpia niekoho, ty vole, tak to je akože nezvládnutelné skoro až. A zvlášť, ak máte za sebou Romana Abramoviča.
Souhlasím. Jako Abramovič udělal pro Chelsea spoustu pozitivních věcí, ale tohle je věc, kterou dlouhodobě nezvládá. Nezvládá jako nějakou koncepci a práci s těma trenérama a tak dále. Že tam je to prostě hrozně jako jednání v afektu. Dlouhodobý jednání v afektu. Prostě chci všechno hned, koncepce. Právě, na druhou stranu můžeme pochválit, že pozrite se, jako Abramovič veril Lampardovi, protože asi mu fakt veril, keď mu nakúpil za 260 milionů hráčov. Jo, jakože z této strany asi mu dôveroval. Na druhou stranu, ty nemůžeš za 19 zápasov očakávať, že prostě on bude útočiť na titul. To je jedna podstatná vec. A teraz tá druhá podstatná vec, vlastně, že včera vyšli, nie sú to priamo potvrdené správy od Lamparda, ale Athletic má nejaké zdroje a oni tam vytiahli pár takých zaujímavostí. No a tými sú, že napríklad jediným hráčom, ktorého vyslovene chcel vlastne Lampard, bol Chilwell. Ten prišiel. Údajne tlačil Lampard vlastne aj na Declana Ricea už v lete. Tlačil na neho aj vlastne teraz v januári. Vlastne to rozprávali, že tiež ho mohlo stať miesto, že veľmi tlačil na toho Ricea, oni mu ho už nechceli kupovať. Taktiež vlastne prepuklo, že chcel aj Tarkovského, ktorého mu vlastne priviedli Thiaga Silvu a taktiež tlačil aj na príchod Aubameyanga vlastne ešte minulú zimu, alebo vlastne v zime povedal, že chce Aubameyanga teraz v lete, tam to už nebolo nejako definované, ale aj Aubameyanga chcel. Čo týka tých ostatných hráčov, tak on ich vlastne akože schválil ich, akože bol spokojný s tým, čo mu doviedli, ale vyslovene hráči bol Chilwell, Ziyech a to je vlastne všetko, čo prišlo. Ostatní boli schválení. Na druhou stranu, hráči, který chtěl Lampard, tak za mě byli úplně jako bullshity. Tarkovsky, fotbalista, který má extrémní problémy s míčem, vedle Zoomu co chceš hrál. Dělat, co by dělal v týmu. No, on ze Zoomu by hráli, to nemůžeš hrát ani fotbal, jakože budeš rozehrávat, ty musíš vykopávat, prostě, když chci hrát dvojici Zoom a Tarkovsky. No jasné. Víš, jakože nějaký přemýšlení nad postupným útokem nikde. Druhá věc, koho si tam říkal? Declan Rice. Co by tam dělal Declan Rice? By jako hrála záloha Kante, Kovačič, Declan Rice? Kde je zase logika? Aubameyang, týpek, který mu je 1,30 a přišel by z Arsenálu, což prostě je to rival Chelsea, takže by taky stál jako docela podle mě ranec. Končil kontrakt. Takže já naprosto nevím, ale stejně. Stavím, že by ho pustili po 30 mega. No právě. Do Chelsea a věřím, že by ho pustili jinde, možná i za 20, ale nevěřím, že by ho pustili do Chelsea prostě za nějakou rozumnou cenu. Takže já si myslím, že by klidně mohl stát 35 vlastně 30 milionů. Kdy vlastně Alba podpisoval ten kontrakt? Úplně v klidu. No až po, celý léto se to řešilo, já nevím, ale jakoby byl čas ho prostě v létě koupit, určitě byl. Řešilo se to. Aha, ok. Yes. No takhle, nejsem si 100% jistý, ale myslím, že jo, aby se to. Kdyby, ok. Jo, já taky myslím, no, nějak tak. No, ale co je podstatný, tak zase, není to úplně ověřená informace a Lampard neřekl, že 100% tyhle hráče chce, ale The Athletic má prostě ty zdroje, není to žádný skurvený bulvár a vytahujou tam věci a rozhovory jako fakt zajímavý, který se potom ukážou, že fakt to tak bylo. Dejme tomu v 80% mají jako pravdu Athletic. Takže z tohohle pohledu to jako beru vážně a ty hráče, který on chtěl, tak ukazujou, že Lampard vlastně vůbec nevěděl, co chce dělat. Za mě, kdyby, hele, já kdybych byl sportovní ředitel a on za mě přišel, že chce Ziyecha, OK, kreativní hráč naprosto dává smysl. Chilwella, výborný levý back, jednoznačně dává smysl. Oba dva, no, Ziyech je v tom ideálním věku, Chilwell je úplně mladý, takže úplně top. A potom ale ti přijde, že Ziyechovi budou rozehrávat akce Zuma s Tarkovským. Tak jako jakýkoliv sportovní ředitel, který přemýšlí nad fotbalem, tak si začne ťukat na hlavu a řekne si, tohle kurva nemůže myslet vážně, ne? A potom, když ti tam chybí jako nějakým způsobem, nebo takhle, v záloze Chelsea chybí jenom jedna věc a to je kreativita. A za mě se to dá vyřešit buď tím, že by přišla kreativní desítka, nebo kreativní 8,5, nebo kvalitní křídlo, což umožní Ziyechovi jít na desítku. Všechny tyhle varianty, yes, let's go. A potom tam máš výborného Kanteho, Kovačiče a Mounta. Za mě jsou všichni tři prostě nadstandardně dobrý.
Ale když ti řekne, že chce vlastně Declana Rice, víš, a jak by ta sestava vypadala? Ta sestava by jako vypadala, že Chilwell, Tarkovsky, Zuma, Rhys James, Kante, Declan Rice, Ziyech, Pulisic, Mount Werner. Mount Werner? To prostě bys byl úplně v píči. Ale že úplně. Kreativita. Nemáš obrany. Nemáš jak rozehrát z obrany. Prostě nemáš. Zuma, Tarkovsky, ty jiný vlastně to udělají, to odkopnou do auty. Lebo by si vykopala vlastně loptu na Mounta, Kanteho. Přesně. Tam, jo. A víš, a druhá věc. Dobrý. Tak hele, už ty stopeři jsou za mě jako, že je prostě nesmysl. Ale v momentě, kdyby se s nějakým způsobem, nevím, třeba bys to rozahrával přes krajní beky, nevím teďka jakým způsobem, ale nějakým zázrakem by si ze Zumy dostal dvakrát za zápas přesnou přihrávku, tak by ses dostal do zálohy. A co tam ale kurva budeš dělat? Ten míč dáš jako Kantemu, aby rozehrával? Dobře, vím, že Kante je tam i teďka. Jenomže je vedle něj Kovačič, který je výborný na míči, je tam Mount, který je silný na míči, ale ty tam dáš Declana Rice, který neříkám, že je úplně extra špatný na míči, ale určitě nebereš tak, jednak to není Rodri, ale nebereš ho do týmu kvůli tomu, že chceš zlepšit nebo zrychlit přechodovou fázi a tak dále. To není Jorginho prostě. To není fotbalista, který ti zrychlí, dá přihrávku okamžitě a tak dále. To je prostě, podívejte se, kdy hraje. On hraje ve West Hamu a je defenzivní než Souček. Je defenzivnější než Souček. Prostě ten borec je čistě defenzivní záložník. On směrem dopředu ti nic nepřinese. Neříkám, on má dobrý přihrávky na krátko a tak dále, ale průnikový přihrávky 0%. Prostě není. Jasně, kdyby přišel do City, chápu to. Kdyby přišel do United, chápu to. Prostě to jsou týmy, kde, no dobře, United teďka už tam hraje dobře Fred, jo, ale tím chci říct, že kdyby přišel na post defenzivního záložníka, kdy před sebou bude mít ty kreativní, tak OK, tak Declan je kvalitní hráč. Stejně bych ho nechtěl, protože je brutálně předražený, extrémním způsobem. Ale když už odhlídnem od té ceny a budeme se soustředit jenom na ty kvality toho hráče, tak ještě OK v momentě, kdyby měl být ta šestka. Ale on by byl vlastně ofenzivnější než Kante, pokud by samozřejmě Kante neměl za úkol naskakovat na centry, což je druhá věc. Pokud se podíváme na ty, tak můžeme říct, že Lampard by nepřivedli ty hráče, který chce, ale ty, který on chtěl, tak prostě to byl úplně Sam Allardyce styl. Mě by to velmi zajímalo, že právě, jako já bych to reálně chcel vidět, že co s tím Declanem zamýšlel, protože možno by nám vytral zrak. Já nevím, jako za mě, já se na to pozerám z každé strany, nechápem tomu, že ako by hrál, ale veľmi by ma zaujímalo, keby tam mal toho Declana. OK, že už tam nemal Tarkovského, blabla, to by ma nezaujíma, to je za mňa šialenstvo. Ale fakt ma zaujíma, že keby mu toho Declana kúpili, že ako by sa hralo. Ako mňa to fakt zaujíma, pretože možno by nám vytral, možno fakt mal nejaký plán, možno fakt, nedozvieme sa to už nikdy. Fakt sa to nedozvieme nikdy, ale brutálne ma to zaujíma. Či by odstrelil Kanteho, dajme tomu, do Interu, alebo či by, ja neviem, Jorginho by predal, ale Kovačiča, alebo Mounta by, mňa by to fakt zaujímalo, že ako by to potom zmenil. No takhle, za mne, jediná možnosť, aby chtiel Rice, tak by musela znamenat odchod Kanteho. Ja v ten moment bych tomu rozumiel. Pokud by odešiel Kante, tak OK, chápu, proč má přijít Declan Rice. Naprosto tomu rozumiem. V ten moment to dáva smysl. Odchází šestka, přichází šestka a přichází fotbalovější šestka. Ale v ten moment už ti nedává, když chceš teda, když pravděpodobně proč bys odstřeloval Kanteho, tak ten důvod je, že není dobrý na míči, tak bys tam chtěl Declana, který je mnohem lepší na míči než Kante. Furt to není jeho přednost, ale oproti Kantemu je to pořád výborný. Ale v ten moment proč bys kurva chtěl Tarkovského na stopera? No právě, jakože bys úplně to zabil, víš co? To jsou ty věci, co otázníky prostě. Fakt, já bychom toho Declana fakt chtěl vidět, že kdyby ho koupili, co by se dělo. Fakt to má brutálně zaujímá. Nedozvíme se to, ale zaujímá to. Já jsem přesvědčený o tom, že by z toho byl jenom bordel a po půl roce by zjistil, že to byl nesmysl. Že prostě to bylo, že by to bylo tlačení na to, že možná s Angličanama by si víc rozuměl. Vůbec bych se nedivil tomuhle důvodu. Mm-hmm. Že prostě je to Angličan, líp bude chápat moje pokyny, líp se s ním budou rozumět a tak dále. Nedivil bych se tomu, ale no. Ale myslím, že zamýšlel, lebo oni se tam jeden čas spekulovalo, že vlastně Declan byla jeho varianta, že buď ho bude hrát vlastně v zálohe, alebo v obraně. Že by vlastne hral Declan na troch stopérov, Declan by bol ten stredný. Neviem, vážne. No. Jo, a Zuma by bol ako levej ten, jo, levej stopér. No práve, vieš, to sú, ja sa snažím z toho. A Tarkovský pravej stopér. No práve, to sú tie veci, čo sa nad tým tak snažím, vieš, možno by dal Aspiho, Tarkovský by bol zla, to fakt sa snažím niečo nájsť. Tarkovský z lavičky za 50 mega, hodně štěstí. Možno Tomori naľavo, vieš, Aspi napravo, Declan stredný, vieš, už to dáva väčší zmysel.
Jako dává, ale v ten moment, na co by si chtěl Tarkovského. A Zuma by nemohl hrát v tom případě. No, takže by si měl v obraně teda Declana a Spiho a potřeboval by si stejně toho třetího stopera. Tomoriho, který ho nedal ani jednou. No právě. Nebo no, ne ani jednou, no, no, já se snažím aspoň ještě nějako tam něco najít, že jako se snažím nad tím zamýšlet, že proč ten Declan, no. Ne, no, to hledáš na sílu, jak Rooney mu hledali pět pozicí. No, no právě, jakože vyslovně na sílu, lebo já se přiznám, že za tím jakože nevidím něco jiné, ale fakt se snažím dostat do toho hlavy, do toho Lamparda a snažit tam něco najít, co mohl s ním zamýšlet. Protože mě to zmysel fakt nedává, ale ak možno vy něco máte, tak nám napište do komentára, že možno my něco prehliadáme, ale fakt nám to nějaký zmysel nedává. Další věc je ta, ale že možno se trošku, bavili jsme se o té obraně, ale že trošku možno to z tej, řešili jsme veľakrát, že vlastně Werner a Havertz nevie, ako ich má využiť, hej, ten Lampard. A možno právě tomu trošku teraz tak akože pomohlo, protože on možno nevedel, ako ich využiť, protože on toho Havertza zrejme ani nechcel. Vie, že to bol vyslovene pretlačený nákup. Čiže toto by som mu asi dal trošku kredit, protože nevedel, ako ich využiť, toho, hlavne toho Havertza s tým Wernerom. On Wernera podľa mňa vedel využiť dobre. To, že Werner spáli tutovku, je jedna vec. Ale Wernera dajme tomu na tom ľavom krídle, za mňa s tým nikto nemôže mať problém. Ja som to rozprával veľakrát. Ak hrá Werner na ľavom krídle, stejne hraje tú istú pozíciu, ako hral v Lipsku. To je prostě fakt. Ale to má zajímá, že to Havertza vlastně on fakt ho asi zřejmě nechcel, oni mu ho koupili a to, že ho nevěděl využít, no asi ho nevěděl využít, protože je tam zbytočný. Jo. A mimochodom, to jsem si tak ještě hledal ty nákupy, například takým jiným nákupom, který vlastně se nepresadil v Chelsea a těž byl vlastně nakupený, byl Ševčenko. O něm vlastně aj Mourinho vlastně povedal, že he was not my first option, but the club gave him to me as a second option. Čiže prostě Mourinho chcel v tej dobe niekoho úplne iného, klub mu ho nekúpil, ale chceli Ševčenka, pretože vieme Ukrajina, Rusia a tak, čiže Abramovič ho asi pretlačil. Čiže toto je taký ďalší príklad. Čítal som, že vlastne ani Torresa nechcel tedy manažer Chelsea. Neviem, kto tedy trénoval Chelsea, keď prišiel Torres, ale že ani že on bol pretlačený a Havertz bol zrejme tiež takto pretlačený a trošku možno tá vina na toho Lamparda nejde tým pádom, že ho nevedel začleniť, pretože opäť kde ho tam dať s tým Wernerom a možno, to je taká tá ďalšia otázka, že príde Tuchel, na 99 príde vlastne Tuchel a zaujíma ma, že ako on ho dokáže využiť, pretože ako Tuchel dokáže využiť, tak vieme, že bola šťastie chýba v Lampardovi, že ho nevedel využiť. Ako to urobí Tuchel, fakt ma to zaujíma, či možno odstrelí Mounta, hej, že Lampard sa snažil hrať toho Mounta, Tuchel bude pretlačovať toho Havertza, to ma fakt zaujíma, ale nedivil by som sa, keby prišiel Tuchel a ani on nevedel, ako ich tam vlastne vyskladať, aby to celé fungovalo. Taky bych sa tomu nedivil, ale jestli jo, tak bude mít môj kredit. Mimochodom, čo sa Tuchela týka, tak už pred týždňom vlastne vychádzali články, ok? Jenom ešte budeme sa nejak baviť o tom, ale vôbec ne. Ok, tak to ještě než přijedem k Tuchelovi, tak bych se zastavil u toho Tomoriho. Protože Tomori vlastně nedostával skoro žádný šance letos. Úplný minimum. A teďka vlastně odešel hostovat, už je to potvrzený, že hostuje? Myslím, že už je to potvrzený, že už aké ofiko byl představený, jak se nemýlím. Jo. A co je tam podstatný, tak on nemá jenom hostování, ale je tam hostování s opcí. A Lampard mu nedával šance. Vlastně Lampard, ty vole, dejme tomu, zítra skončí, nebo dneska skončil, a Tomori dva dny zpátky podepsal smlouvu někde jinde. S tím, že je to mladý, talentovaný fotbalista, který klidně pod novým trenérem mohl začít úplně od nuly a klidně dostat šanci. Za mě by jako určitě je Tomori lepší než Christensen. No, za mě určitě ano. A za mě by Tomori měl být jako třetí stoper prostě v Chelsea. Je to tak? A víš, a teďka odešel, a nejenom, že odešel na hostování, kdyby odešel ještě na hostování na půl roku, řeknu, hele, fuck it, chápu to, ať hraje, vrátí se v létě a dostane tu pozici toho třetího prostě stopera. No ale, ono je dost velká šance, že ACčko ho potom koupí. Pozerám, že je tam opcia. Je pokud tam bude opcia, hrát fakt. Dobře. No je tam opce, 25 mega právě. Je tam právě ta opce. A to je pro mě to, že my se bavíme, já prostě nechápu zase koncepce. Jaká je koncepce toho klubu? Teda v momentě, když máš mladýho kluka, odchovance a jenom si, dobře, nesedl si s trenérem, zní to divně, protože Lampard ho vytáhl, ale je to prostě realita, že v druhé sezóně vůbec nehrál.
Takže nesedl si prostě v druhý sezóně s Lampardem, asi tam byly nějaký problémy, ale přece přichází nový trenér. Tak proč mu jako nedat ten prostor, že jo? A nebo když už, tak ho poslat jenom na hostování, jenom ho prostě poslat hostovat, ale nezbavovat se takového talentu. To zase se zbavuju obrovského talentu. Abych se nedivil, že Tomori se za 3 roky vrátí do Premier League a bude někde prostě v City, v United nebo v Liverpoolu. Jako velká hvězda. Do toho nevidíme, ale možno, že to preberali s Tuchelom, protože Tuchela kontaktovali už skôr. Oni ho kontaktovali, myslím, už po tom zápase s Leicesterom. Je to možný. A že to, že by odobril, že počuj, že máme tu Tomoriho. Na druhou stranu, ako môže mať Tuchel naštudovaného toho Tomoriho? Vieš, neverím, že proste... Tuchel měl problém nastudovat... Víš co, Tuchel měl problém si nastudovat vlastní hráče v Paříži. No práve, že vtedy podľa mňa ešte nepozeral po nejakej novej práci a určite nemal teraz nejaké znalosti o tom Tomorim, že či vôbec ním ráta, neráta, možno, že fakt to len ho odstrelili ten športový úsek Chelsea, že toho Tomoriho odstrelil. No za mě na 99% to tak bylo, protože víme, že v Chelsea se o to stará ten sportovní úsek. Inak, čo sa týka ešte toho samotného Lampárda, tak tam vyšli, že vlastne mal zlé vzťahy práve s tou Marinou. Prvý dôvod bol ten, že vlastne stále tlačil na príchod toho Declana Ricea. A druhá vec je, že vlastne Marina mu vyčítala, že sa nesnaží toho Kepu vlastne ako keby viacej tam pretlačiť. Že vlastne ona od neho očakávala, že by sa snažil z toho Kepu asi nejako psychicky pozdvihnúť, dostať ho späť. Vieme, že jeden čas tam začal zechytal aj Willy Caballero, že ona vlastne to tlačila, pretože Kepa je obrovská investícia a ona možno chcela, aby z nej niečo dostal. Čiže aj tam vlastne tie vzťahy boli naštrbené. No a ďalšia vec je tá, že vlastne údajne mal aj problémy so samotným Kepom, s Rudigrom, a taktiež vlastne s Alonzom. To sú vlastne hráči, ktorí prakticky vôbec nehrávali. A vlastne aj potom, čo Lamparda vlastne odvolali, tak vraj včera mali hráči Chelsea konflikt. Práve títo traja, ktorí tam vraj nejako vyskakovali a že to celé musel hasiť Azpilicueta. Že vlastne títo traja hráči zjavne nedržali vlastne za Lampardom a boli takí problémoví. Mal tam byť nejaké potička, nejaká bitka, alebo nejaké hádky, alebo niečo, nejaké vyrývanie a podobné veci. Čiže to vlastne títo traje tam asi škodili nejako. Samozrejme, vieme prečo, asi pretože nehrali, neboli s tým spokojní. Na druhú stranu... No jasne. Ale inak, co sa týče tehle, víš, tehle potyčeka, tak ja bych to úplne nezveličoval, je to proste fotbalová šatná, tí veci sa proste dejou. Za mňa to je prirozený a sú to emoce, takže je úplne v pohode to, že si tí hráči trochu na sebe pokřičí, víš co, tak je to v pohode dôležitý, aby si to vyříkali. Určite. A ďalšia vec je tá vlastne, že títo hráči, ktorí vlastne neboli vlastne tí miláčikovia toho Lamparda a vlastne nehrali, tak údajne sa vlastne aj sťažovali na to, že Lampard s nimi vlastne vôbec nekomunikoval. Že on mal tých svojich hráčov a s nimi to vlastne všetko riešil a že s nimi údajne až tak nekomunikoval, čo vlastne ich možno trošičku tiež akože štvalo. Samozrejme to sú vlastne iba zdroje do Atletik, ktorí vlastne vyťahujú, jo. Či to je pravda, nie je to pravda, či to už nie je len také, že OK, Lampard skončil, tak aby sme niečo mali, tak teraz vypustíme vonku. Môže to byť aj rôzne mediálne hry, proste nejaké ovplyvňovania, hej, toho rozhodnutia, hej, že teraz pretože šatňa nedržala pokope, pretože, ťažko, nemusíme tomu veriť, môžeme tomu veriť, ale vraj Lampard nekomunikoval až tak dobre s mužstvom, hlavne teda s hráčmi, ktorí neboli jeho obľúbenci, napríklad ako Mason Mount. Čiže aj to sa mu vlastne nejako vyčítalo. No a ďalej tu máme toho Tuchela, ktorý vlastne bude náhradou, ale tam je zaujímavé, že vlastne opäť je tam jedna taká nezrovnalosť v tých zdrojoch a v tých informáciách. Poviem to tak, prvá vlastne voľba, respektíve jedna z prvých volieb bol Rangnick, opäť nemecký manažer, čiže vieme, že asi tam zjavne chcú z tých investícií vlastne Roman aj tá Marina z tých nemeckých investícií dostať to najlepšie, pretože prvá varianta bol Rangnick, ten ale nesúhlasil s tým, že by bol iba dočasný manažer do konca sezóny, čiže to odmietol. Ďalšia vlastne varianta bol Nagelsmann, ten vlastne tiež nechcel prísť v polovici sezóny. No a vlastne špekulovalo sa o tom, že aj Pochettino bol vlastne človek, ktorého zvažovali, ale tu mi to práve nesedí, pretože Pochettino je vlastne od decembra už manažérom vlastne PSG, ale vlastne v decembri ešte nebol nejaký dôvod vyslovene hovoriť o vyhadzové práve Lamparda, čiže ako v novembri boli reálne ešte nejaký tretí, druhý, v polovici decembra boli možno tretí,
potom vlastne vyhodili Tuchela na Vianoce, tam už Lampard prišla tá kríza, ale aby po troch, štyroch prehraných zápasov už reálne premýšľali nad Pochettinom, príde mi to trochu taký akože úlet riadny. Ale že vraj zvažovali aj Pochettin. Ja, potom ďalší zdroj vlastne z Chelsea rozprával už pred sezónou, že vlastne ako náhle Lampard dostane prvú nejakú krízu, prvé zlé výkony, takže poletí vonku. To sa vlastne aj potvrdilo. No a ďalšia vec, taká otázka na teba, že myslí si, že tá nemecká stopa bude akože dobrý krok, že je to vyslovene kvôli tomu, že chcú z toho Havertza a Wernera vytrieskať maximum, pretože Rangnick Nemec, myslím, že aj trénoval Wernera v Lipsku, Nagelsmann tiež trénoval, keď Nagelsmann prišiel teraz? Minulý rok už. No ne, tak Nagelsmann ho trénoval, ten už tam je třeba 3 roky. Asi od 18-19. Bo 2. Podľa mňa teďka začal třetí sezónu na Gelsmann. No ale a trénoval ho proste Wernera, čiže myslí si, že no jasne, určite. Veria, že proste dokážu z tých Nemcov tam vyškrábať ten maximum, alebo prečo to vlastne robia? Pretože všetci manažéri, okrem Pochettina, ktorý, ako vravím, nesedí mi tá časová os, sú Nemci. Asi jo, nebo jako dává to smysl, prostě Werner a Havertz byly největší investice, Werner a Havertz jsou hráči, kteří jsou nejvíc kritizovaní, protože se jim nedaří, tak asi z nich chtějí dostat jako maximum, ale to, že jsou Němci, neznamená, že prostě pod Němci budou hrát to... Němci dobře, jako to má vůbec žádnou souvislost za mě. O minimální, dobře nějakou jo, ale úplně minimální, jako nevím, takovýhle uvažování, to je prostě úplná tragédie, to je úplně totální jako nedostatek nějaké fotbalové integrace. Ale jakože to by tak prvé napadlo, protože proč vysloveně, že by hledali iba těch německých manažerů, že prostě nevím, že ostatní nebyli dostupní, alebo že proč by šli právě po těch Němcoch. Ako já vím, že Rangnick, Nagelsmann, ale Tuchel jsou zajímavé jména, nevím, že nie, ale aby vysloveně iba išli po těch Němcoch, že fakt si myslí, že prostě přijdou Němci a že dokážou za Wernera premeniť jasnú tutovku? Jako u toho Nagelsmana bych to jako u jediného chápal, protože on přímo spolupracoval s Wernerem. Pod ním Werner byl famózní. Takže toho Nagelsmana to bych chápal. Navíc je to progresivní trenér, mladý trenér, ne vždycky souhlasím s jeho rozhodnutím, co koukáme na Lipsko, ale je to velice zajímavá varianta. Takže u toho Nagelsmana by to dávalo smysl, protože on měl přímý kontakt jako s Wernerem. Ten Rangnick, jestli ho předtím někdy trénoval, asi jo. Ale už je to, no, ale už je to taky nějaká doba. A asi 2-3 roky. Asi 18-19 byl Rangnick v Lipsku, alebo... Ne, to ne. Však on byl ještě před Hasenhüttlem. Ale určitě ho trénoval, ale určitě ho trénoval. Rangnick tam byl úplně nedávno, kámo. Počkej, já se schválně podívám, já myslím, že byl před Hasenhüttlem. Já se podívám schválně, kdy byl Rangnick v tom... No kámo, 18-19 bol. Ale Rangnick by... 18-19 a vlastne 15-16. Čiže vlastne on mal dve angažma a vlastne Hasenhüttl bol medzi nimi. Jo, vidím. Jo, tak on to miel... Yes. Čiže aj Rangnick to je noho vlastne toho Wernera. Yes, ok. Jo, tak jo. Tak ty pičo, už je tam dlouho v Anglii Hasenhüttl, to vlastne nezdá kurva. Yes. Jo, takže on byl Hasenhüttl, Rangnick a potom... Čiže vlastně Nagelsmann je vlastně druhý rok, 19-20 sezóna, to byla vlastně tak, kde ještě Werner bol hráčom Lipska a teraz je vlastně 20-21, druhý rok je tam vlastně Nagelsmann. Okay. Čiže vlastně aj Rangnick, aj ten Nagelsmann trénovali Wernera. Jo, tak asi proto a Tuchel možná proto, že nevím proč Tuchel. Tyhle, kdokoliv ho sledoval v Paříži poslední půl rok, tyhle, tak mu nedal práci ani ve West Brom. Jinak co se týká toho Rangnicka, já úplně chápem, že proč to neprijal. A tak již to vlastně být Nagelsmann, který vlastně si vyberá týmy, jako je Hoffenheim, jako je vlastně Lipsko, to jsou týmy, kde za sebou cítí stabilitu a cítí podporu. V Chelsea by tuto podporu v životě necítil a doufám, že tento manažer nikdy nepôjde do takéhoto týmu. Že nepôjde do Reálu, nepôjde do Chelsea, ale že si vyberie tým, v ktorom bude cítiť trošku podporu. Pretože ísť do Chelsea, tam môže cítiť podporu tým, že ti kúpia veľa hráčov, ako kúpili teraz Lampardovi. Áno, je to akože veľká podpora. Na druhú stranu dostanú ťa pod taký tlak, že proste ty sa zosypeš a do pol roka si out. Čiže
Čiže som rád, že to vlastne Nagelsmann neprijal. Teraz druhá vec, máme tu Tuchela. Ja nie som akože úplne že skepticky voči nemu, pretože vieme, že on dokázal hrať vlastne akože vravím nejaký že high intensity futbol, alebo aký, že dokázali tam vlastne hráči behať, to by mohlo Wernerovi segieť nejaký rýchlejší futbal a podobne. Ja vyslovene nie som akože, ja som z jeho práce nepadol úplne na zadok, nie ako vravím stále nesympaticky, nepadol som z jeho práce na zadok, ale vravím, môže tam prísť taký ten boom efekt, že proste wow, nový tréner, zrazu Havertz bude hrať vynikajúco, všetci budú nadšení, že wow, áno, že dobre, že odvalil Lamparda, podľa mňa takáto etapa reálne aj nastane, že je tam veľká šanca. Otázka, ako dlho bude trvať, jo, ale teraz čo? Opäť dostane vlastne v lete peniaze možno nejaké, nakúpi, ja neviem, nejakých tých hráčov tam obmení, dajme tomu v tej zálohe. A teraz čo, príde ďalšia kríza a Tuchel bude zase po roku von? Vieš, akože on vyrieši teraz fix, akože fixne, dajme tomu teraz toho pol roka. A čo potom? Vieš, čo potom? On to, že zachrání teraz, čo potom? Proste v Chelsea je krátkodobý úspech proste číslo jedna. 8 manažerov za 9 rokov. Tam. Yes, je to tak. Jako v Chelsea to nezvládli větší jména, nezvládlo to tam Conte, nezvládlo to tam Ancelotti, přestože měli úspěchy, oba dva vyhráli titul, ale vlastně oba dva tam byli neúspěšní. No právě. Tak vemeš. To je prostě crazy, jako Chelsea je v tomhle fakt, jako Chelsea a Real Madrid a Barcelona, jak jsou fakt týmy, kde jako nechceš trénovat. Ako... To jsou pro mě jako tři nejtěžší týmy na trénování, že tam je tak brutální tlak, že to skoro až ako nechcem odpísať Tuchela, pretože nechcem povedať nejakú blbosť a že teraz všetci mi to budú po pol roku vykrikovať, ale ja zaujíma vlastne, čo potom? Vlastne, že ráte sa vôbec s tým, že Tuchel tam bude dlhší ako rok a pol? Ja tomu ani neverím popravde. Taky ne. Ale spíš, o co mne jde, tak mne sa Tuchel líbil v Dortmundu částečne a hodne sa mi líbil na začátku Paříže, že fakt ja som si za ním dostal, za Tuchelem, a mne sa fakt líbil. Ale ten poslední, vlastně tuhle sezónu, ale i konec tý minulý, kde se sice dostali do finále Ligy mistrů, tak ještě jako OK nějakým způsobem. Potom, já jsem spíš s ním nebyl spokojený úplně v těch úvodních zápasech vyřazovací části, ale potom, už tam potom, jak tam potom dal Paredes a tak dále, tak už ta hra tak vypadala mnohem líp. Ale to, co jako předvádělo letos, jako ve skupinové fázi, a to my jsme viděli jako několik, ne, to bylo absurdní tragédie. To, jako s hráčima, který měl k dispozici, tak to byla naprostá tragédie. On tam byl proti Lipsku, který nemělo útočníka. Reálně neměli žádný útočníka, oni hráli v útoku s Olmem. Potom druhý, kdo byl ve skupině, tak byl United, který v té době byli totální tragédii. Ale jakože to byla jako naprostá tragédie ze strany United, co se týče skupinové fáze. A oni stejně nedokázali postoupit. Teda, sorry, postoupili, ale jednak s odřenýma ušima a hlavně ty výkony, které předváděli ať už proti United nebo proti Lipsku, tak to prostě bylo tak, že ty vole Mbappé hrál pomalu Wingbacka. Ale akože opäť to zase můžeme vrátit, že je sezóna, aká je, vieš, že možno, vieme, že PSG málo tie zranenia na začiatku sezóny, že možno to bolo aj s tým trošku vplyvnené. Akože trošku sa treba pre mňa aj zastať, ale ja tiež z neho nepadnem na zadok. Hele, v tomhle sorry, ale v tomhle ne. Já se ho dokážu zastat v čemkoliv a nedokážu se zastat, pokud dáš i Icardi. Samozřejmě, to s tím nesouhlasím. A nedokážu se zastat to, že hraje Keane v útoku a Mbappé brání skoro v obraně. Hraje, jakoby prostě se tam vrací Bergwijn. To prostě OK, pokud aspoň dobré, ty můžeš bránit, ale tak kurva nebudeš tam spát toho Mbappého na pravý křídlo, když od pravého křídla chceš, aby bránil, ale dáš ho do útoku, OK, posadíš Keana a dáš na to křídlo Di Mariu, který se ti může vracet. Vždycky to jde nějak. To jste rozhodnutí, které jsme nechápali. Ale určitě ne, tak no to úplně, jakože to vůbec v žádném případě. A hlavně, jak byli zatažený jako extrémně prostě. Já chápu, že tam nebudou lítat jako Southampton. Ale to jako nemění nic na tom, že proti United, ale proti United budou hrát takovýmhle způsobem, nebo proti Lipsku. To jsou dva týmy, které byly úplně jako jalový. Na druhou stranu, pozorám se na to z pohledu Abramoviča, ten se výsledky. Víš, ak jich Tuchel bude mať, hoci aj s týmto. No ale reálně je Tuchel ani neměl. Vždyť on byl ty vole třetí v lize spáští. Jako ale jakož kdy bude vyhrávat? Ve Francii, teďka. No jasně, v momentě, kdy bude vyhrávat, tak jo. Ale víš, že vždyť on ani s tou Paříží jako nevedl ligu, ty vole. Ve Francii, z Paříží. Tak co jako teda se může vyhovorit na zranění, podle mě. Jak Tuchel...
No, OK. A na koronu. A na koronu. Možná. Jo, jo, jako je tam nějaký ten, já třeba Tuchela beru jako kvalitního trenéra, ale třeba za ten poslední půl rok mně připadalo, jako kdyby se snažil jako se to přesvědčit o opaku. Já souhlasím. Ale jinak já ho beru jako kvalitního trenéra Tuchela a věřím, že v Chelsea může uspět, ale nevěřím, že tam vydrží, nevěřím ani, že ten rok tam vydrží. Já teraz nechcem povedať, já prostě Tuchelovi osobně neverím, akože nemyslím si, ale zase nechcem povedať, že teraz príde a že budú hrať zle. On možno fakt príde a proste zrazu Havertz bomby, Werner bomby, Chelsea bomby. Ja neviem, že nie, ale mňa zaujíma, čo bude potom. On to teraz fixne, dajme tomu, skončí štvrtý v lige. Tam je ešte pre mňa veľká šanca. Dajme potom, zase mu nakúpia. Zrazu bude Chelsea možno utočiť aj na titul. Ale ako náhle príde prvá kríza, čo potom? Oni ho zase odstrelia. Tu proste... V kuse to je ten istý kolobeh. Nakúpiť, úspech, príde menšia kríza, bau, čau, von, preč. Čiže ja netvrdím, že to Tuchel nefixne, on možno teraz Chelsea bude nezastaviteľná pod ním, že fakt mu to vyjde, že zrazu Havertz bude futbalista z Leverkusenu, ale čo sa bude diať potom, keď to fixne? Príde úspech a potom príde nová sezóna, trošičku pokles, ako teraz u Liverpoolu a oni ho odstrelia. Myslíš si, že Chelsea skončí z top 4? Nie. Nemyslím si to. United, Liverpool, City a Leicester alebo Spurs. Nemyslím si to. Ale akože vôbec by ma to neprekvapilo, keby proste prišiel taký, vieš, prišiel boom. Také ne, no. Ale vôbec by ma to neprekvapilo, ani keby pod Lampardom skončili na štvrtom mieste. Pretože aj Lampard mohol dostať takú razu iskru, dáme tam nejaký gól, jeden, chytíme sa a sme na víťaznej vlne. Veď ako vravím, každý mal proste pokles. No jasne. Čiže ja verím aj tu, že tam môžu byť, osobne si, akože verím tomu, že sa to stať môže, netypol by som si na to, že tam budú proste. Zaujímavé, čo sa bude deť potom, keď oni skončia aj s Tuchelom 5. alebo 6. Či ho odstrelia a pôjdu po novom manažerovi, to ma akože veľmi zaujíma. Tam som zvedavý, ak... A to asi snad ne, kámo, kdyby Tuchel skončil třeba 5. tak ho přece nemůžou odstřelit, i když jako je to Chelsea, jo, ale tu už no, by ale bylo vieš, moc oni ho tam verú na to, protože Lampard vlastně nesplnil to, čo od něho chcú, je vlastně koronakríza, prostě potrebuješ prachy, v Lige majstrov jsou velké prachy, čiže ty si myslíš, že keď nebudú v Lige majstrov, tak tam mohli nechať Lamparda rovno. Chápeš ma, že keď rozmýšľajú tak, tak oni asi veria a očakávajú, že ten Tuchel i do tej top 4 dostane. Okay, no práve, vieš, že oni, a čo od neho očakávajú oni teraz? Že proste on tam príde v polke sezóny, tých hráčov absolútne nepozná a že ide do top 4? No, samozrejme, stať sa to môže, ale veľká šanca, že sa to nestane. A čo potom oni ho odstrelia na konci sezóny? Pretože nesplní to, čo vlastne by nesplnil ani Lampard. No jasne. To pre mňa je veľká otázka. Zajímavý, no. A inak, čo sa týka toho Tuchela, tak ako vravím, že je to človek, ktorý mal či už v Borussii Dortmund, ale aj v PSG obrovské problémy vlastne s tými športovými riaditeľmi a s tým vlastne športovým úcekom, čo sa vlastne prejavilo asi na tom Lampardovi, že nemal dobré vzťahy s tou Marinou. Ani Conte vraj nevychádzal veľmi dobre práve s týmito ľuďmi v Chelsea. No a už keď títo dvaja borci, OK, Conte je šialený, on vlastne nevychádza skoro s nikým, ale keď už nedokázali vychádzať s Lampardom, tak Tuchel, mám taký rozhovor, som si našiel, myslím, že to dával Guardian alebo kto, dával vlastne rozhovor s pánom, ktorý sa volá Jan Henrik Gruzecký, asi také polské trošku priezvisko, na to vyslovujem dobre. A je to vlastne celoživotný fanúšik Dortmundu a historik klubu. No a ten povedal, že vlastne prvá vec, ktorá ho napadne, keď sa povie Tuchel, že je proste hnev, agresivita. A že vlastne, keď Tuchel bol angažovaný ako nástupca Klopa, tak mu vlastne klub povedal tomu pánovi Gruzeckému, že má vlastne ako keby povedať niečo Tuchelovi o histórii klubu. On tam aj napísal nejakú knihu, bol tam aj nejaký film. A na čo Tuchel vlastne reagoval, že nezaujímam sa o tieto veci a tieto emócie, som zodpovedný za to, čo je na ihrisku, žltá stena, akože tá tribúna, že vôbec ma to nezaujíma, že ja som futbalový tréner. Že to bola taká prvá vec, ktorá vlastne ho zarazila toho pána ako celoživotného fanúšika Dortmundu, vlastne o toho Tuchela. Druhá vec bola, že vlastne v Dortmunde sa vlastne oslavovalo nejaké výročie prvého zisku tej v úvodzovkách Ligy majstrov Európskeho pohára, že bolo tam 50. výročie pre klub, ako je Dortmund, je to samozrejme veľký úspech, že tam prišli všetci okrem Tuchela.
A potom vlastne tretia vec, ktorá tam škrípala, tak vlastne, že Tuchel písal, to je samozrejme špekulácia, ale že vraj Tuchel písal nejakú SMS-ku svojmu agentovi a niečo vlastne kýdal na toho Zorka, to je to vlastne ten športový riaditeľ, ak sa nemýlim, a on ju vlastne omylom vraj poslal Zorkovi. A vlastne tá SMS-ka obsahovala nejaké blbosti práve na toho Zorka. Že aj to vlastne naštrbilo ich vzťahy. Čiže to sú také informácie opäť nie z prvej ruky, samozrejme to, že asi si nevymyslel pán Gruzecký nejaký vymysel toho Tuchela, že proste asi sa to fakt stalo, že proste Tuchel sa nezaujímalo ten klub ani o nič. A to sú také tie veci, OK, pre fanúšikov to zamrzí, možno tým ľuďom vo vedení to môže byť jedno, či ten klub žije, či ten manažer žije alebo nežije s klubom a podobne. Na druhú stranu sú to veci, ktoré možno, že tie vzťahy potom tam nie sú až také dobré. A ako náhle tie vzťahy tam nefungujú, príde nejaký problém a manažer je out. No a čo je ďalšia vec? Jo, tak vlastne v PSG sa vlastne na začiatku tejto sezóny sťažoval na nedostatok nákupov po vlastne odchode Cavaniho a Silvu. A vlastne on povedal, že ak to ostane takto, ako to je, že sa vlastne nemôžeme rozprávať s vedením o tých istých cieľoch. Hej, že proste nebol spokojný s kádrom, ktorý má. No a vlastne Leonardo na to prehlásil, že ak niekto vlastne nie je spokojný a rozhodne sa ostať, takže vlastne musí rešpektovať športovú politiku a vnútorné pravidlá klubu a taktiež musí rešpektovať to, že žijeme v náročnej dobe a že vlastne tie peniaze proste si klub nemôže dovoliť. Samotné PSG stratilo obrovské peniaze vlastne vplyvom pandémie, to je jedna vec. A druhá vec je vlastne tá, že vieme, že v PSG sú tie problémy s tými vysielacími právami a že tie kluby stratili tiež veľké množstvo peniazy aj kvôli tomu. Čiže on... Jako League One reálne, to je třeba na samostatný podcast. To bych chtěl sehnat někoho z League One, pokud někdo sleduje, ale League One je úplně v prdeli. To nevím, jestli jsi jako slyšel o těch vysílacích právách a tak. Že oni podepsali smlouvu a ze společností. Nevím, jak se ta společnost jmenuje, ale League One podepsala smlouvu se společností, která vlastně měla hradit práva, to, co prostě podobnou, ne úplně stejnou, ale částečnou smlouvu, jakou má Premier League, s úplně jinou společností, s tím, že měli prostě dostávat taky raketu v té Francii. Jenomže ta firma to neplní a od té doby nezaplatila snad ještě ani 10% z toho, co měla. Takže kluby jsou reálně finančně na tom velice, velice špatně, ale co teďka vyšlo jako zajímavost, tak ta stejná společnost nabízela podobnou o něco lepší smlouvu i do série A. Ale v sérii A chtěli po té společnosti dokázat, že že to, co slíbí, že dokáže uhradit. Takže chtěli nějaký finanční výkazy a tak dále. Že to dokáže reálně uhradit to, co jako slíbili. No a oni to nedokázali, nedokázali to. Jo, to znamená, že nedokázali, nebo počkej, jak to říct přesně, aby to dávalo smysl. Takhle, je to debilní, ale nedokázali dokázat, že to dokážou splnit. To se nedokázali, jako nevěděli, že nemali na to prostředky, jako keby. Neměli jak doložit, že to vlastně dokážou finančně utáhnout. Prostě vymysleli si sumu, že toto vám zaplatíme, ale vlastně za sebou nemáš nič, ale ty napíšeš na papere nějaké číslo a pojď, toto vám dáme. A ty se spýtaš, že a kde máš ty prachy? A ty povíš, no, nemám ich. No jasně, a oni prostě nedokázali udělat tu finanční analýzu, která by dávala smysl, což byl důvod, proč série A odmítla tuhle nabídku a podepsala mnohonásobně nižší. A to byla fakt jako třeba třetinová nabídka oproti ním. Ale vzali tu, protože chtěli... Stabilitu. Prostě chtěli mít zajištění, že ty peníze fakt dostanou. A zpětně, toto je věc, kterou já jsem třeba vůbec nevěděl, já jsem to dozvěděl týden zpátky. A to je věc, která... Teďka se ukazuje jako správní rozhodnutí pro sérii A, protože francouzský kluby reálně se tam můžou být tak jako obrovský problémy a tím nemyslím jenom, že hráči budou odcházet zadarmo, ale jako nějaký přestupy jako Pepe, jako, jak se jmenoval ten útočník, co šel do Neapole? Osimhen. Nebo Fofana, nebo ten... Gabriel. Z Arsenálu, stoper. Ne, no taky, ale Saliba. Jsem to mladýho. Saliba. Tak tyhle přestupy se dít nebudou. Tyhle hráči budou odcházet za 15 milionů prostě. Protože ty kluby mají obrovský a jakože existenční problémy. Ono už se tam řešilo, že vlastně ve Francii je snad jenom Paříž, Marseille a Lille.
nevím, jestli Lille nebo Nice, jeden z těchto dvou týmů, tak tyhle jediní tři týmy jsou v pohodě, protože mají externího majitele. Myslím si, že to je Lille, lebo oni aj veľa zarobili právě na těch predajoch toho Gabriela, Osimhena a tak dále. Yes. Ale ono to nebylo jako kvůli Prodium, ale primárně kvůli tomu, že ten majitel není jako nějak ze státní společnosti. Nevím jak úplně to přesně bylo, já si to úplně přesně nepamatuju teďka. Ale poslouchal jsem to právě v podcastu od Tifo na podcastu. Víš, oni to tam právě řešili. Oni taky jsou právě na Atletiku. Takže nebo spolupracují s nima úzce. A právě to tam řešili a to by bylo hrozně zajímavý pozvat si někoho, kdo fakt jako detailně rozumí té francouzské lize, má přehled o těchto věcech, protože tam reálně hrozí, že jak v Anglii bankrotují kluby jako v nižších ligách, prostě v těch nefotbalových ligách, no tak tady klidně jako je reálný, že prostě do konce sezóny to některé kluby z Ligue 1 nezvládnou, pokud nedostanou podporu od státu. A to je další potřebná věc, nebo další podstatná věc, že ty kluby z Francie dostávají podporu od státu. A kdyby ji nedostali, tak už teďka minimálně 4 až 5 klubů zkrachovalo, kdyby nedostalo podporu od toho státu. Což je úplně jako crazy. A ta Francie jako může být jakože velice. Že to je ta jako, věc, já jsem to vlastně rozprával už na nějakém streame, že tam je problém s těmi penězmi. Ďalej jsem to už nějak neriešil, ale fakt ty vysílace práva, do toho máš vlastně pandémiu, nechodí ti vlastně fanoušikové na stadion, nepredáváš možno merch, prostě všechno nějako ti padá. Do toho nedáš nějaký ještě úspěch náhodou v té Lige Maestro, alebo čo vypadneš. Čiže to je vlastně na čo sa vlastně stěžoval Tuchel, že vlastně on nebol spokojný s tými nákupmi. Na druhou stranu, akože čo je debil? Veď prostě tam musel vědět, že prostě nie sú peniaze. Ako viem, že PSG je bohatý, ale tiež si nemôžu len tak rozhadzovať. Oni majú peniaze, ale tiež vedia, že aká je situácia, nevedia, ako to bude dlho trvať. Nikto nevedel, ako to bude dlho trvať v septembri, v októbri. Prostě musíš trošku brzdiť. A nemôžeš teraz vyhadzovať za to, že Tuchel chce akože nákupiť. Vieš, to je... A vlastne aj tam sa vlastne dokonca, už aj Leonardo tu vlastne prehlásil verejne, on nepovedal meno Tuchel, ale vlastne vyjadril sa k nemu tak akože nepriamo, že ak je nespokojný, blablabla, že musí to rešpektovať. Čiže opäť tam to medzi Leonardom a Tuchelom opäť veľmi škrípalo. A vieš, a teraz príde Tuchel do Chelsea, príde leto, hej, že uspeje, dajme tomu, a on bude chcieť, teraz Chelsea investovala 250 miliónov, a on bude chcieť ďalšie nákupy a Chelsea povie, ty vole, ale korona, proste nemôžeme v Lige majstrov, sme vypadli v 8 finále, do Lige majstrov sme sa ani nedostali, no my ti nemôžeme teraz nakúpiť ďalších hráčov. A on teraz čo, bude rozhadzovať rukami a bude sa vyhrážať, alebo chápeš ma? Že ja neviem, či práve Tuchel je po tých všetkých excesoch, ktoré mal, či už v Dortmunde s Wegením, alebo v PSG s Wegením, či je to práve orechové, práve do toho prostredia, kde prakticky každý je rozhadaný s tým majiteľom alebo s tým vedením, pretože aj Conte sa vlastne nerozišiel nejako dobre, Lampard mal tiež vlastne tie problémy asi s tou Marínou, čiže Tuchel môže byť ďalším takýmto, ktorý sa tam vlastne dovadí a povadí. To ma akože dosť zaujíma. A zabudol som ešte takú jednu vec, trošku sa vrátim k tomu, ale vieme, že Petr Čech má vlastne dosť takú významnú rolu v tom rozhodovaní Chelsea, on vlastne... A že sa vraj údajne aj podiela na tom rozhodovaní o tej budúcnosti Lamparda, že vraj. No ale čo ma zaujímalo, tak vlastne, že taký fakt dôležitá veta, že vlastne mal on dokonca aj rozhovory s agentmi o tom všetkom, čo sa vlastne deje. Kľúčových hráčov. Futbalovými agentmi kľúčových hráčov o tom, čo sa vlastne deje v Chelsea, či sú asi spokojní s Lampardom alebo niečo také. Vieš, že reálne on... Proč sa nebavil přímo s hráčom? No neviem, ale že aj to vidíš, môže byť taká vec, že proste, že tí futbaloví agenti, aké môžu mať slovo. Že vlastne tam, vyslovene napísané, že Petr Čech, ktorý je vlastne tým technickým a výkonnostným tým akože advisorom, akože poradcom, že vlastne mal akože neformálne vlastne diskusie s agentami kľúčových hráčov o práve o tom Lampardovi a tej situácii v Chelsea. Čiže vieš, proste... Oni tam vlastne privedú Havertza, ten je samozrejme nespokojný s hracím časom alebo s niečím, vieš, a teraz reálne sa sťažuje alebo niečo, možno očakával niečo iné, vieš, a tí vole hráči vedú, či Chelsea vedie rozhovory s tými agentami ešte, čiže aj tí môžu vyvíjať nejaký tlak na ten vyhádzov toho manažéra. No jasne, no. Je to politika, je to právě, není to sranda, my se prostě pořád zaměřujeme na ty fotbalové rozhodnutí, na ty logické věci.
Ale je to prostě politika. Za těma dveřma, co no, tak je to prostě politika. Je to tak? Či už se bavíme o prestupové politike Arsenalu, kde ťahá za nitky jeden agent, či se bavíme o prestupové politike Wolves, kde ťahá za nitky Mendes, ale a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ty futboloví agenti a všetko to okolo, to je extrémně velký vplyv. Čiže jednak média tlačí na toho Lamparda, že by ho vyhodili, respektive očakávajú od neho úspechy a tým vytvárajú tlak na samotnú Chelsea. Potom to sú samotní hráči, ktorí chcú vyhrávať. Potom tam je vlastne nenásytný Roman Abramovič, ktorý by najradšej vždycky vyhrával. A potom tam sú práve aj tí agenti a podobné rôzne skupiny. Čiže má to Lampard náročné, Tuchel to bude mať tiež náročné. Ako sa s tým vysporiada? Ja sa na to extrémne akože teším, pretože som zvedavý, čo bude robiť inak ako Lampard a či mu to bude fungovať. Som zvedavý, ako sa on popasuje s tou náročnou úlohou Werner, Havertz, Mount, Ziyech, Abraham, Giroud. Som zvedavý, fakt som zvedavý, ako sa s tým on vysporiada, akú minútáž dostane práve Mason, akú minútáž dostane napríklad Rudiger, ktorý je Nemec, bude ho pretlačovať na úkor Zumu. Som zvedavý. A to sú fakt veci, čo fakt som zvedavý, ako sa s tým on vysporiada a možno keď možno príde Tuchel a zrazu dokáže zakomponovať aj Havertza, aj všetkých tých futbalistov a potom povieme, OK, Lampard to nedokázal, Tuchel to dokázal. Že asi je Tuchel to lepšie riešenie. Osobne tomu pravde neverím. Nemyslím si, že Tuchel tam bude rok a pol. Fakt tomu neverím. Ale teším sa na to, ako sa s tým vysporiada a teším sa na prvý zápas vlastne Chelsea. Jo, taky. Bude to zase nová krev, takže ja sa na to určite ako taky teším. Mám na to hodne podobný názor ako ty. Taky tomu neverím, ale určite ho nezatracujú předem a dávam mu šanci. Uvidíme. Uvidíme, ako sa s tým vysporiada. OK, máme asi všetko. Cool. Tak jo. Tak napište do komentářů svůj názor, co vy si myslíte o tom vyhazovu Lamparda, jestli je pro vás Tuchel jako ideální volba. A já doufám, že se s klukama z Chelsea ještě domluvíme a až Tuchel bude oficiálně, tak nebo po pár zápasech, asi ne, jak bude oficiálně, to by bylo zbytečný, ale po pár zápasech bychom mohli dát nějaký podcast i s klukama, ať už s MM. Nebo s dalšíma fanouškama Chelsea, protože mě teďka psal ještě jeden týpek. Takže bychom se tam mohli pobavit o tom vlastně, jakým směrem Chelsea jde a co od toho Tuchela očekávají a tak dále. Teďka jsme to jako zhodnotili takhle my sami, ale myslím si, že jsme tam nechali ještě spoustu prostoru z toho fanouškovského pohledu. Respektive na to, co změnil za ty prvé zápasy možno. Přesně tak, taky no. OK, můžeš to ukončit. Okay. Tak máme všechno. Dobrý. Tak jo, tak díky všem, kdo jste to dokoukali až do teďka. Děkuju velkovi, že přišel. A pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj.